Slavští policisté obvinili muže, který přes internet prodával trička s podobiznou norského atentátníka Andersa Breivika. Tričko si koupil i 15-letý chlapec, který v něm přišel do jedné z břeclavských škol. Nám se dnes podařilo prodejce vypátrat. Jedná se o 26-letého Martina Póla, který má mimo jiné na Facebooku oblíbenou stránku s kreslenými vtipy. Našemu reportérovi se muž ke všemu přiznal. Má rád černý humor, ale s činy teroristy Breivika údajně nesouhlasí. Pravděpodobně vůbec netušil, koho na tomto tričku nosí. Objednal si ho přes internet a jednoho dne si ho prostě oblékl a přišel s ním do školy. Když šokované učitelky viděli na 15-letém chlapci tričko s podobiznou teroristy Andersa Breivika, který zabil 77 lidí, okamžitě volali policii. Policisté přijali oznámení, že do základní školy přišel do výuky chlapec, který měl na tričku podobiznou teroristického útočníka a zároveň na tomto tričku byly také nápisy směřující k tomuto útoku. Nám se podařilo zjistit, že chlapec si tričko objednal z této internetové stránky. Tu provozuje Martin Pól z Rumburku. Ten stejný Martin Pól se přitom proslavil na sociální síti Facebook. Tady na stránku nazvanou Martyho frky umisťuje skoro každý den svoje kreslené vtipy. Přidáš se? Sleduju kanál pro děti. Hele, mistr světa v těžké váze. Celý život čekám na tu pravou. My jsme dnes Martina Póla, kterého policie obvinila ze schvalování trestného činu, kontaktovali. A jak on se k celé události vyjádřil? Tričko jsem opravdu navrhoval já. Jsem zastáncem černého humoru a proto jsem po výrocích Andersa Breivika o tom, že na svůj útok trénoval na počítačových hrách, stylizoval jeho podobiznu do trička, kde byl uveden název již zmiňované hry. Chtěl jsem tak přispět k diskuzi o škodlivosti počítačových her. Mrzí mě, že kvůli tomuto triku měl někdo problémy. Na rozdíl od chlapce, kterého policisté neobvinili, teď ale může mít problémy právě autor, který trička navrhoval a následně prodával. Hrozí mu totiž až rok vězení. Michal Janotka, Prima FTV. Ministerstvo vnitra